Tomáši, čeká nás domácí zápas s Jabloncem. Vy jste tam působil, co říci k tomuhle týmu? Tak určitě, teďka je to vynikající tým, mají spoustu kvalitních hráčů. Teďka to dokazují, mají výsledky, přiváží body a to je pro ně jenom dobře, ale my budeme s nima hrát a budeme chtít vyhrát. 3 body musí být naše doma. A v čem jsou silní? Kde vidíte jejich největší silnou stránku? Silný stránce řekl bych, že dozadu mají dobrýho golmana, obranu mají dobře složenou a hrajou kombinační a tvrdý fotbal a s tím se my musíme vyrovnat a musíme přečíst ve všem. Vy jste tam v loňské sezóně působil, a řekněte, bude probíhat nějaké hecování? Tak určitě nějaké hecování tam bude, ale to bude jenom před zápasem, takový to kamarádský a na hřišti to jde všechno stranou a budu chtít dát gola a budeme chtít vyhrát. Díky, ať se daří.